Právě se nacházíme ve zlínském klubu Fénix. Je všeobecně známé, že studenti ze Zlína to vždy na party rozjedou. Pojďme se společně podívat, jestli je to pravda. A tak je to na parádu, nemůžeme si klamat, je to fakt super, bavíme se tady všetci, je tady parket hory, jak vidíte, a je to dobré. Hej, fakt super, jako každá party na Fénixu. Dnes jsem pil pivo, ale momentálně popijám rum s kolou. Kapitána s kolou. Já nepijem, já jsem abstinent. Domů většinou chodívám tak kolem jedné ráno. Rána bývají nejlepší, slušné slečny chodí ráno domů a tak to je. Studentská party je pomalu u konce a Fénix se začíná vylidňovat. Mně nezbývá nic jiného, než studentům popřát příjemné vstávání. Pro televizi Neon, Alena Valová. Dnes jsme zavítali do zlínského klubu Masters of Rock, kde jsme vyspovídali známého českého komika a baviče Zdeňka Izera. No, Autokolektiv vzniknul tak, že já jsem vždycky dělal s někým a když pořadatelé potřebovali nový pořad, tak už jsem trochu nevěděl, s kým zase vymyslet něco nového, protože poslední, s kým jsem dělal, byla Šárka Vaňková, dělal jsem s ní 6 let, takže jsem si zkusil vymyslet pořad, kde budu jenom já sám. A zlínský publikum super, tady je vždycky super publikum, vždycky se sem těším, jednak se sem stěhují věci kousíček a většinou se sejdou dobrý lidi. Pro mě největší zdroj inspirace je nedostatek času, takže já když slíbím, že 5. dubna bude nový pořad, tak se do ledna kopu do prdele a když se blíží termín, tak střeštěně teda vymýšlím, co by se dalo udělat. Takže pro mě je to málo času. Podle reakcí zlínského publika byla show Zdeňka Izera Autokolektiv velice úspěšná. A jak sám prohlásil, do Zlína se rád vrací, proto tedy doufáme, že nás zase brzy navštíví. Pro televizi Neon Karolína Gerhartová. A to je pravda, to je v televizi. Studenti ze Zlína si mohou také kromě party zajít i na dobrý film. Proto jsme se rozhodli vás seznámit se třemi zlínskými kiny. Právě se nacházíme v kině Golden Apple Cinema ve Zlatém jablku. Kino bylo založeno v roce 2008. Má 6 sálů a z toho 3 z nich jsou uspůsobeny pro promítání ve 3D. Dále se zde nachází největší promítací sál v České republice, který pojme až 440 diváků. Již 3. rokem kino promítá digitálně, avšak najít zde můžete funkční staré promítačky na filmové suroviny. Můžete také využít levných úterků, kde pořídíte vstupenky za rovných 99 korun. Nacházíme se na náměstí práce ve Zlíně, kde stojí i velké kino. Bylo založeno v roce 1932 firmou Baťa. Za dob svého provozu bylo největším kinem ve střední Evropě. Zlínské filmové ateliéry jsou místem, kde najdete malé kino. Má pouze 37 míst a tím vytváří komorní a pohodovou atmosféru. Během promítání si můžete objednat občerstvení a milá obsluha vám ho přinese do křesla. Malé kino promítá od čtvrtku do neděle, kdy začíná kinotýden. Po natočení všech 3 kin můžeme s jistotou říci, že každé kino je výjimečné a stojí za zhlédnutí. Pro televizi Neon, Alena Valová. Představení speciální sanitky, která se bude reprezentovat i ve světě. V tomto duchu se dnes uskutečnil simulovaný transport osob s vysoce nebezpečnými nákazami.
Prezentační den navštívilo spoustu lidí, ale také zahraniční delegace spolu s odborníky z oblasti krizového managementu. Při takovéhle činnosti, kdy dojde k zamoření nebo nákaze nebo jiným takovýmhle katastrofám, tak hasičské záchranné sbory provádějí dekontaminaci, stavění dekontaminačních jednotek, likvidaci kontaminovaného materiálu a pomáhají při odvozu pacientů a při čištění prostorů. Celá akce má jasně daná pravidla, jak v takových situacích mají jednotlivé záchranné složky postupovat. Důležitou roli v takových situacích mají kromě zdravotníků také hasiči, kteří k ohnisku nákazy přijíždějí jako první. V návaznosti na uskutečněnou praktickou ukázku byla vytvořena modelová situace, která řeší v podstatě prvotní fázi od výskytu pacienta s podezřením na vysoce nebezpečnou nákazu přes jeho bezpečný transport až po samotnou hospitalizaci do specializovaného infekčního pracoviště. Díky celému dekontaminačnímu procesu a speciálnímu biovaku, ve kterém je pacient převezen do nemocnice na Bulovce, zůstává sanitka nadále sterilní. Pro televizi Neon, Karolína. Dvoudenní fórum, kde mohou doktorandi jednat formou panelových diskuzí, přednášek a workshopů. Takto probíhá druhý ročník doktorandského fóra na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně. Doktorandské fórum Doktorandi 2.0 je platforma pro setkání doktorandů z celé České republiky. Tuto platformu pořádá Studentská komora Rady vysokých škol, je to národní reprezentace studentů a studentek, pod kterou působí komise pro doktorské studium. Na platformě se můžou setkat studenti doktorských studijních programů s různými hosty z ministerstva, z Rady vysokých škol, za Českou konferenci rektorů a mohou s nimi hovořit na téma, co je trápí v jejich doktorském studiu. Projekt Proč by ne je projekt, který jsme dali dohromady s mým týmem, je to velmi kreativní projekt a cílem toho projektu je plnit sny mladým lidem od 18 do 25 let, protože to je také skupina, která v Evropě je nejohroženější a je potřeba, aby opravdu tahle skupina si šla za svými sny. A je to projekt motivačních stáží, stáže domluvám já osobně, jsou to stáže ve všech možných oborech, od ministra financí po michelinského kuchaře, přes redakci časopisu L, mladého vinaře, všechny obory, které existují, které jsou exkluzivní a které mohou mladým lidem plnit sny. Druhý ročník doktorandského fóra se blíží pomalu ke konci a my bychom rádi popřáli mnoho úspěchů všem stávajícím i budoucím doktorantům. Pro televizi Neon, Karolína Gerhartová.